což lidé mu pověděli, že jako beranino rozrádila mu bytost a skvěrvala mi z brudy a rozmítla žuče. Líre, líre, líre! Oba jsou muži a přece ten rozdíl. Tobě má žena sloužit, ten můj blázen jen zabírá mou postel. Tebe udělal hraběte z Glosty. A nesprví, ty divé přestupníky, pak to jde do mnohu. Odvrátím svůj zrak, ať se mi nezatočí hlava, nezřítím se. Postav tě tam, kde stojíš. Dejte mi ruku. Nedrž mě. Když trpí někdo lepší než jsme, smizujem se svým bolestem.